Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás tu vítám, jsme tu opět u dalšího dílu ze hry Cossack 2 Napoleonic Wars. Opět u bitvy o Evropu a pokračujeme tady dál. Tak, a co my budeme dělat? No. My jsme mohli... Tady vlastně zaútočit na Rusko. Ale pak zase budeme riskovat útok od Pruska, které přijde asi nejspíš sem. Nebo zaútočíme tady na Prahu, což je skoro jasné vítězství a... A vlastně budeme mít... on zaútočí sem, to nejspíše obsadí. A možná na ně zaútočí i Prusko. A potom bychom mohli vlastně... na něj jít zpátky a oslabit toho a tak dále a tak dále. Takže nevím, já bych možná zautočil na tu Prahu. Nebo ne. Ale ano, zautočíme na Prahu, ano. Jo. Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás tu vítám. Jsme tu obsazování Prahy. Tak a jdeme na to. Bereme si začátku zase klasicky nějaký tady doly. A tady je naše jízda, vstup taky můžeme asi zabrat něco. Paráda, uhý zkušenosti. Pane, naše prosazování se vědět si od města Mořeškovi. Podrpit výsledku asi, že... No, to je asi v pohodě. Jednotky bránící město, to jako mě zase tak... Žíly nervé, když jich je asi... Asi tak 6. Paráda. To bych mohla rychle najet. No dobrý, to se dá přežít. Super, je to naše. Jízda se nám bohužel dole takhle kolem dolů nedoplní, to už víme, ale nějak zvlášť mě to extra nevadí. Tohle je celá naše jednotka tady, halo. Jste nějaký seklý hoši. Tak. Nevadí, pojďte sem. Vy... Budete semhle a vyjdete kam? Vy budete taky sem. Tak, vy tady... Jdete jít dolů. Tak, vy taky můžete jít dolů a je to. Dobře. Máme ještě jednu jednotku, taky pošleme sem. Tady už jsou... Začínají přicházet jeho jednotky.
se začneme pomalu stahovat sem. Tak, pojďte to obsadit. Oj. To jsem si moc nevšiml. Střelte hoši a střílejte. Tak, paráda. Aspoň takhle vytlačíme z jeho území, ať získáme na plánu nad tímto dolem a už se nám doplňovat. Ale co se... On nám rozpustil formaci, opravdu nám rozpustil formaci. Děláte si ze mě srandu. To je zbytečná ztráta, protože jsem se nedíval a... Nebo nerozpustil, rozpustil to, by se tady takhle neutíkal, já hlavně by nám neutíkal tady ten týpek. To jste teda dobrý hoši, no. To opravdu všechno uznání patří vám. Tak, připravíme si jízdu, protože tady budeme útočit s jízdou teďka. Tak, před, lukostřelci, palba. Tak, lukostřelci naopak, zase. Asi sem pošleme zase nějaké jednotky, mrzí mě teda té jedné formace, to bylo úplně zbytečné, ale... Už tím nic neudělám. Jo, 10 000 železa, to je hodně dobrý. Chvilku je tady necháme se doplnit, protože 73 je málo. Stejně si myslím, že tady informace, co tady má, tak jsou poslední. A bylo když tak vyvezte tady na kopec, nevím, co tady dělá, ale... Asi sami jsem vyslal, zřejmě. Dala hodně taky jízda. Dobrý, rozpustili jsme mu to. Jo, i tady mě to zase málem rozpustil, protože jsem se na to nedíval. No, běžte do nich. Už snad dáme, ne? Tohle. Tady tu jsou podle mě dvě poslední formace, co tady má. Stáhněte a teď se otočte. Taky. Tak, tahle jízda by mohla udělat docela dost.
Tak, všechny nepřátelské jednotky jsou poraženy, paráda. My se teď asi dozvíme, že jsme jednu ztratili, ale tak to už, no, už se nedá nic dělat. Stalo se tak. Tak, vítězství, paráda. Jo, měl jsem pravdu, jedna ztracená jednotka, no to asi úplně tak nevadí, my si ji hnedka doplníme. Tak to v pohodě. Dáme konec kola, nejspíš bude útočit tady na to, že jo, to je. Nebo sem, jo, ale to by teoreticky neměl obsadit. Paráda, protože to je 24 jednotek proti jeho 13. To není opravdu moc. Tak, jdeme sem, protože je to lepší strategičtější místo, nemůžem, kdyby nám někdo obsadil náš sektor, tak můžeme tady všude takhle bránit, tady můžeme klidně zdokonalit obranu a jednou. Tady taky můžeme asi zdokonalit obranu. A dáme ještě jednou konec kola, uvidíme třeba, kdy bude nějaký ten útok. Je další útok, ale zase myslím, že by to nemělo obsadit, paráda. Tak jo, super, my to tady ukončíme, děkuju, že jste se dívali a zatím ahoj.